Dobře, pojďte, pojďte. Nebo hlavu většině ještě jenom hladí a nedostane se chvíli ostatní, nebo nedostane se hlavu z balónu. Tak mě natočí. Pustí. Ale já tam chci.
poměrně vypadal škoda. Dobře, nechmu jít. A to škoda, ale. Moc hezká akce, no. Zdravím proti!
ti. To musíte dobíhat tu celou dobu. Dobře. Já ti pak zavolám. Pojďme, ale...
je ze všech těch obránků, to tady by byl nejlepší, teď ten Vence z toho Žižkova. Dobře! Dobře! Jedním na sídě. Je na padě, to nemá cenu. Pojď, napadej. No! Něco dívej, podej, je tam hodně. Protože on měl do toho hrpu. Co tam na seru? Máš na hra. Thank you.
Dopředu. Pojď, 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 p
Oh,
Thank you.
Não!